Teď vypadá, že by stav měl být lepší. Družstvo je nabouzené, takže pan Přištál určitě bude sledovat stav. Aby přejel, aby ten stav se nenížší. A máme tady první předávku. To jsou velice pěkně rozdělující pokud, vypadá to pod 47. To je dále ještě na mrtvém úseku, když teda bude předávka probíhat právě teď. A už tam je závodník ve vysokém úseku, zatím to vypadá velice kvalitně. A ten výsledný čas je 39.29.